Součástí námi dodávaných řešení pro inženýrskou geodézii i geometrické plány je výpočetní software na výpočty bodového pole GV. Všechny výpočty probíhají vždy nad nějakou oblastí, která může obsahovat i 10 000 bodů. První, co bych rád vyzvihnul, je, že výpočty u nás probíhají metodou nejmenších čtverců, takže ze zaměřených dat je vytvořena geodávka, ve které jsou spočítány předběžné souřadnice určovaných bodů, není potřeba je počítat někde mimo na polygonech a podobně. Body, které již jsou v seznamu souřadnic, se nám nabízejí automaticky jako pevné, jsou zobrazeny červeně. Body, které jsou určované, to znamená zaměřené touto zakázkou, to jsou tyto dva, jsou zeleně. Přehledka se generuje automaticky. Spustíme výpočet, hned se zobrazí protokol o výpočtech metodou nejmenších čtverců. Je zde seznam pevných bodů, vyrovnávaných bodů. Podstatné jsou opravy délkové. 5 největších oprav je označeno jejich pořadím. Zde jsou opravy v milimetrech. To samé opravy směrů v grádech a tento sloupeček je přepočet toho úhlu, kolik dělá na 100 metrů. Výsledné souřadnice s jejich charakteristikami. Tento protokol, pokud nám vlastně vyhovuje, natáhneme do oblasti, vybereme třídu přesnosti, kterou chceme bodům přiřadit a zadáme číslo zakázky pro pozdější dohledávání, třeba za 10 let nás bude zajímat, kterou zakázkou jsme ten bod spočítali. Dále umíme počítat nivelační zápisníky, tady v té zakázce bylo nivelováno, takže nivelační zápisník se přepíše do textového seznamu, do textového souboru. Tady byl dávkou vlastně přepsané 4 nivelační pořady, vidíme uzávěry. Zase pokud výsledky vyhovují, natáhneme protokol o výpočtu do oblasti. Část bodů byla určována trigonometricky, takže opět můžeme dávku, která se nám vytvoří automaticky z měřených bodů, vypočítat s prostředkujícím vyrovnáním. Zkontrolujeme si protokol o výpočtu. Podstatné jsou opět opravy převýšení. Jejich pořadí je opět označeno. Zde je vidět, že jsou v milimetrech a výsledné souřadnice. Pokud nám výsledky vyhovují, natáhneme opět do výsledné oblasti. Máme-li spočítané bodové pole, můžeme spočítat i podrobné body. Vybereme příslušný zápisník a máme seznam souřadnic, který dále slouží pro natažení do grafiky. Na závěr zkontrolujeme bodové pole, které jsme touto zakázkou určili. Vyfiltrujeme si ho z celého velkého seznamu souřadnic.
pomocí této funkce. A tady už vidíme bodové pole, které jsme použili v této zakázce. Jednak jsou tady dané body, potom body určené. Je vidět, že například bod 5766 byl určen polohovým protokolem číslo 2, metodou nejmenších čtverců a výškovým protokolem číslo 4, trigonometrií, zakázkou 2015-001. Pokud mě třeba za 10 let bude zajímat protokol o určení polohy, mohu si ho zobrazit, aniž bych musel tu konkrétní zakázku vyhledávat. No a na závěr, abych body v budoucnu nemohl jen tak přeurčit, je také převedu do definitivní části seznamu. Veškeré ty výpočetní práce se mi vlastně zobrazují v přehledce bodového pole, která je ve formě referenčního výkresu. Tady do aktivního výkresu, který jsem měl doteď prázdný, jsem si natáhnul bodové pole určené touto zakázkou. Všechny funkce systému GV samozřejmě v tomto videu nemohu ukázat.